Jsme pár kilometrů od města Wadi Ad Dawasir. To, co zde vidíte, to je velká výjimečnost, protože jsme v poušti. Pomocí důmyslného systému zavlažování, pomocí spodní vody, se zde na těchto políčcích, které jsou ve tvaru kruhu, pěstuje zelenina, datle, anebo třeba pšenice. Při pohledu z ptačí perspektivy mohou působit tato kola, kterých je v této oblasti několik stovek, jako vzkaz mimozemských civilizací k lidstvu. Nenechte se však zmýlit. I tyto obrazce jsou dílem lidských rukou. Toto 100 000ové město se nachází v provincii města Riad. Wadi Ad Dawasir tepe ospalým tempem a jsme přesvědčeni o tom, že se nejedná o turisticky vyhledávanou destinaci, jako jsou například Riad nebo Džida. Odpolední rozjímání místních obyvatel narušil neplánovaný příjezd naší posádky. Muslimové se modlí několikrát za den. V době modlitby přes den je město téměř lidu prázdné. Dokonce existuje aplikace, která vás upozorní na dobu modlitby. To znamená na tu dobu, kdy jsou všechny obchody zavřeny. Po několika dnech v poušti a několika mnoha stovkách kilometrů na cestách jsme se rozhodli, že se našeho Vaška tak trochu umyjeme, protože je špinavý a holkám se vůbec nelíbí. Co se líbilo nám, bylo to, s jakou vervou, radostí a energií se pustili zaměstnanci Myčky do mytí našeho vozu. Chvíle mi to připomínalo dokonalou taneční choreografii v rytmu skladby, která vyvolá úsměv na tváři. Radek Fošum se druhým rokem stará o čtyřkolku Zdeňka Tůmy a nás zajímá, jak vypadá den mechanika na Rally Dakar. Tak den mechanika můžeš rozdělit vlastně na dvě základní části. To je vlastně stavba bivaku a zase rozkládání, to je našeho bivaku. Musíme nejdřív všechno postavit ráno a zase večer nebo vlastně druhý den ráno zase rozkládat. To je ten základ, aby jsme vůbec měli kde pracovat. No a pak je vlastní servis. A servis můžeme rozdělit na takové věci, jako jsou základní, kdy se věnujeme čtyřkolce jakoby olejům, brzdám, kolům, filtrům. To jsou prostě základní věci, které projdeme denně. Jo? A pak jsou věci, které se objeví až když vlastně závodník přijede, prohlídneme, zkontrolujeme a to, co je rozbitý, potom opravujeme. Čtyřkolkáři jezdí jako jedni z prvních. Kdy vlastně vstáváte a kde jdete spát? Jak dlouhý je váš den? No, vstáváme poměrně brzy, protože začínají motorkáři, čtyřkolkáři jedou s nima hned vlastně zápětí. Je to vlastně rozmezí mezi 4. a 6. většinou kolem 5. ráno vstáváme. Vypravíme jezdce, všechno mu připravíme ještě čtyřkolku těsně před jízdu, aby měl všechno perfektně připravený. Pomůžeme mu vlastně se startem, on odstartujeme a okamžitě balíme a dáme se na cestu a většinou máme kolem 500 km cesty, dojedeme a znova stavíme bivak. Stíháte vůbec za těch 14 dní regenerovat, odpočívat a dospat ty hodiny, které chybí? No, my musíme v každém případě regenerovat, ale máme, je pravda, že máme aspoň jeden volný den, to je vlastně v půlce závodu. Máme ten jeden den, že můžeme vlastně se úplně zregenerovat. Další téměř 800-kilometrový přejezd nás přivedl do blízkosti města Harad. V tomto bivaku strávíme další 2 dny a 2 noci. A pokud bude počasí stejně větrné, jako je právě teď v tomhle okamžiku, rozhodně se není nač těšit. A do povinné výbavy rozhodně patří lyžařské brýle, bez kterých po bivaku neuděláme ani krok. Písek způsobuje problémy helikoptérám a filmové technice, ale především lidem. Silný vítr zvedá všude přítomný prach, který v bivaku komplikuje jakoukoliv činnost. Ale i tato nepřízeň počasí, nejenom v bivaku, ale i na trati, je součástí nejtěžší rally na světě, Rally Dakar.